stolu. Bude to vypadat, že lidem naslouchám. Ano, jistě, posaďte se, hned budu u vás, ano. A bude hůř. Vítejte, šmíráci. Vybrali jsme vás pro tuhle práci, protože vám nic neunikne. Jste vlezlí, nikoli však úchylní. Nyní se držte formulky vyjádřené písmeny PBZ. Pozorujte monitory, buďte soudní a zaznamenávejte. Zapamatujte sídle BSD. To znamená, vždy se držte PBZ, ale nejdůležitější je pravidlo 4V. Vždy vykonávejte věci dle BSD. Jujky, Co pak je, nebe? mám tu dva puberťáky, co se muchlují jako dva giboni na palubě archy Noemovi. Zavoláme šerifa? No, možná, ale cítím se jako Tom Voyer šmírující dva Huckleberry hříšné. Nevhodné chování můžete napravit sám. Použitím našich reproduktorů. Hej, nestoudníci! Co to k čertu bylo? Ukliďte své jazyky, kam patří! Nechmatej na mě, když se lidi dívají. Ale dipuso, je to jenom hlas. Pracky pryč, Kerny. Já jsem Jimbo, No bezva, ještě ze mě dělej, že jdu s každým. ale vždyť jdeš s každým. Nestyď se za to, co jsi. Šuano! Přestávám být pasivní, začínám být aktivní. Promiňte, ale ta vidlička je na salát. Ta Wi-Fi je pouze pro hosty. Jste moc nobl, abyste zpíval k narozeninám? Není to skvělé, Marč? Jsme jako malá muška na stěně celého města. Člověčí hmyz, který ví, co je pro lidi nejlepší. Já ti nevím. Začínám mít pocit, že lezem lidem až moc do soukromí. A pro Maggie není tohle prostředí taky nejvhodnější místo. To není večerníček, to je gay bar. Přestože se to může naučit zajímat se o druhé lidi, i tak půjdem radši domů. Barva na vlasy. A nyní předpověď počasí. Vaše sázky, pánové. Zataženo. Roztaženo. Budou padat kroupy jak vejce. Čekají nás četné bouřky a budou padat kroupy jako vejce. Jahu! Co to vidí oko mé elektronické? Nezákonné Hele, sázení? neměli ty kamery náhodou bránit nepřátelům Ameriky před zničením naší vlasti? A kolikrát byla naše vlast zničena od jejich instalace? 0krát. Tak, teď budu dělat... Dokud si peníze nevrátíte. Přestaň, kamero. Říkám, nech toho, přestaň. Tak dobře. Jdu domů, není tu bezpečno. Neskákej přes toho psa. Opatrněji. Přestaň se šplemit do kamery. Takže ty rád šmíruješ? Tak se koukni na tohle. Zadek. Sedínka. Páni, slepá zóna. Zadeček. Řidinka. Tvářičky. Šupky. Prdýrka. Zakry si tu řitní rýhu. Ahoj, synku, co tu děláš? Experimentuju se svým zadkem. Ty můj Einsteine. Vítejte v chrámu chaosu, v růžku rozkoše, v satanově sobce. Na jediném místě, kde jste městským kamerám neviditelní a pro zákon nedotknutelní. Jo, a kopání přestalo. Hříšný plácek jak vymetený. Ve čtvrtě mordů klid. Jo, Springfield je čistější než ručníky boží. Mentolko, ukaž mi ráj. Další remíza, následovaná 3 hodinami balení padáků. Kukuru!
Falešný ptačí ksich, to znamená, že jsem demarč. Dělejte jako by nic. Homere, tu masku měla naše malá Maggie na maškarní. Co se tu děje? Víš, u nás je jediný místo, kam kamery nevidějí, tak sem za prachy pouštím lidi. Není to báječný? Nic báječného na tom nevidím. Vzpomínáš, jak jsi chtěla, abych si nechal udělat tu drahou operaci? Teď si můžu dovolit motorku. Znáš slovní obrat, doma to neskoušejte? Teď? Ho znáš? Nuda. Co to? Nechci, aby se Homer dostal do potíží, ale proměnit slepé místo za naším domem v meku nepřístojnosti je špatné. Slepé místo? Meka? Rode, přines k oknu tatínkovo zrcadlo na holení, ano? Tak a mám vás. Rode, zůstaň s Todem doma. Ale to doma není. Ne. Dnes finále řečníků. Pozor, je to nuda. A proto by školní uniformy neměly být povinné. Lízo, tvá řeč. Školní uniformy jsou dobrá věc. Všichni vypadají stejně a tak mají stejné šance. Velmi rozumné. Dobrý argument. Pravá bruneta. Někdy je prostě prospěšnější splynout s davem. Jaká inteligentní hlavovláska. Už to nevydržím, tahle soutěž je fraška. Vůbec vás nezajímá obsah mého příspěvku. Jediné, co vnímáte, je barva mých vlasů. Ale to je absurdní. I když jí ty hnědé vlasy dodávají na přesvědčivosti. Tak už dost. Nejsem bruneta, jsem blond. Kořínky. Musíme se zbavit těchto zastaralých klišé. Ne všechny blondýny jsou hloupé, ne všichni obézní lidé jsou veselí. Vy byste byli veselí, kdyby se Comic-Con přestěhoval do Anaheimu? A ne všichni staří lidé špatně řídí. Ten barák mi vlez do cesty. Kdo si dá stejka? Já si dám určitě. Sundej to maso. Tak to ne, žádný takový. Když nejsem na kameře, tak mě nevidíš. Stojím přímo před tebou. Každej v tomhle městě má plný zuby toho šmírování. Přestaňte zavlažovat, když prší, nepalte hromady maňásků pro břichomluvce. Vždyť mi to slíbil. Pozdějc. Ale sousede, co mi to děláš? Udělal jsem z našeho městečka ráj na zemi. Dřív jsem to v sobě dokázal potlačit. Vidíš, Nede? Tvoje všudy přítomný špiclování nahnalo všechny naše prohřešky a úlety na můj dvorek. Stvořil si tady místo koncentrovaného zla. Asi jsem ho stvořil já. Tak jako Bůh stvořil ďábla. Bůh stvořil ďábla? Konečně se trochu odvázal. A nikdy jsem z toho nechtěl mít velkého bratra. Chtěl jsem malou sestru, která by radila všem, jak žít lépe a radostněji. No, podle mě jsi zkoušel hrát na Boha. To je z nějakého důvodu ten nejhorší hřích. Co mám udělat, abych to napravil? Můžeš mi pomoct zničit ty kamery. Sousede, čeká nás práce. Bohužel nejoblíbenější reality show v Anglii končí. Američtí burani. Ten Ralph Wiggum mi bude chybět. Připomíná mi mého synka. Ahoj, mami, dech mého kocoura páchne po žrádle pro kočky. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Helena Štáchová a další. Překlad Vojtěch Kostiha, zvuk Jaroslav Kosán, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, vedoucí dramaturg Lucie Donátová, šéf producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Zdeněk Štěpán. Ve studiu S pro Alfa CZAS vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2010.